Tam byl zásadní problém v tom, že politici potřebovali naočkovat co možná největší populaci lidí. A to očkování mělo jeden jediný benefit, a to bylo netestovat. A vy ve chvíli, kdy budete očkovat a zároveň ty očkované budete testovat, tak vás nikdo nebude chtít poslouchat a nikdo se nebude naočkovat. Jo, takže tam to byla čistě politická hra, to s medicínou nemělo nic společného. Já jsem byla na zasedání zdravotnického výboru parlamentu začátkem září. Byli tam představitelé jako pan ministr Vojtěch, paní doktorka Svrčinová, Dušek, Vašáková. Všichni ode mě slyšeli, že neočkovaní, nebo že naočkovaní, očkovaní lidé mohou být infekční. A vědělo se to, že v Izraeli, že už začínali dávat třetí dávku, protože byli očkovaní s nízkou imunitou. Takže se to vědělo. Přesto se to prostě schválilo, že testovat se nebude. Takže v těch třídách ve školách se testovaly děti neočkované, ty očkované zvesela šířily tu infekci v těch třídách. A vlastně až teď, tento týden, de facto začínáme ty očkované testovat plošně. No, největší přišla byla tahle podzimní vlna, ta nemusela být tak vysoká, nemuselo zemřít tolik lidí, kdybychom si připustili, že to očkování má jenom určitou schopnost chránit. Ono chrání před vážným onemocněním, chrání před úmrtím, takže ne, že by bylo úplně k ničemu. Nicméně vadí mi a vadila mi ta agresivní kampaň, když si ještě vzpomeneme na lidi v pytlích a podobně, tak to už bylo přes čáru. Tam už jsem si řekla, že s tímto už opravdu nemůžeme mít nic společného. Také jsme se proti tomu ohradili. To, jak teďka v tom bruslí ta vláda se všema svýma nařízeníma, to je prostě to je jak ze Švejka v této chvíli. Takže vy vlastně, jako v mém případě neočkované, já se musím otestovat. Když budu pozitivní, tak si musím zaplatit PCR test za 800 korun. A když bude pozitivní, tak protože jsem zdravotník, tak půjdu do práce a už nebudu doma. Takže tak jsme to dopracovali. Takže to, co říkalo Smith, testujme jenom lidi, kteří mají klinické příznaky, a ti, kteří nemají klinické příznaky, nechce netestují, po ničem nepátrají a chodí do práce, dokud to jde. De facto je to, co jsme teďka v této chvíli vlastně zažíváme, akorát strašnou oklikou a tím neuvěřitelným způsobem, jak to teda vymysleli na té vládě a za obrovské peníze, protože samozřejmě ty testy stojí strašně moc peněz. Vemte si, že jsem pomohla panu hejtmanovi Kubovi v jeho kampani, pomohla jsem panu Válkovi našimi studiemi v jeho kampani, ale za měsíc můžu být bez práce. Jo, díky tomu, že ODSK a všichni ostatní prostě ponechali vyhlášku, která má spoustu chyb, která prostě neplatí, máme nekvalitní očkování, aby splnilo ten účel, co má povinné očkování splnit. A já mohu být bez práce, což bych jim nepřála, já bych měla pak spoustu času na něco jiného. Takže já doufám, že se nám to podaří otočit. Děláme spoustu kroků pro to, aby se nám podařilo přesvědčit vládu, že to musí zastavit a zrušit a zamyslet se nad tím, jak to dělat líp. A doufám, že to očkování už nebudeme brát jako jedinou možnou cestu ke svobodě, protože si myslím, že ta přirozená imunita je to, co nám pomůže mnohem víc. A co lidi, jestli si to nechají líbit nebo nenechají líbit, to uvidíme taky. No. Musíme být aktivnější, abychom měli zase tu svobodu, která tady před 2 lety byla a který jsme si tenkrát nevážili a teď nám zatraceně chybí. Tak ta promořenost už je tak vysoká a tak krásná, že to už máme skoro za sebou. Takže já si myslím, že teď, pokud nedovolíme těm politikům, aby nás v tom vláčeli dál, tak medicínsky je to vyřešené, že už to máme medicínsky za sebou. A kéž by teda tento omikron byl na nás tak hodný, jak by mohl být. Samozřejmě nemůžu to říct dopředu a všichni říkají, hele, počkej ještě týden, 14 dní, uvidíme, jestli to nebude průšvih. Tak jo, jsem opatrná trošičku,
ale doufám, že medicínsky už to bude za námi a teď musíme dát dokupy tu společnost, ty prostě rozdělený party, rozhádaný týmy, najít nové lidi, kteří se budou o nás schopni starat. A jak politika, já jsem si nikdy nemyslela, že budu politiku dělat, je pravda, že jsem k ní trošku asi čuchla, ale doufám, že se podaří v té společnosti najít lidi, kteří prostě to budou chtít dělat líp.